Tak ta noha nestojí. Hej, blázen bude chodit na aikido, vole. Jo, tak to už jsme všichni mrtví. Blázen, takhle už jsme všichni mrtví. Ty vole, jsi šikovný. Chodit na aikido, co je? Se převáží dozadu. Natáčím. Fakt bude stát tohle. Bude, vole. Hej, ale kurva. Dívej. Ale můj, nejlepší dílo. To je vytříbený, vole. Ty vole, to je krutý. Kurva do píči. Kurva do piči. Základ do budoucna. On ho natáčí, nebo Jo. Řekni mrdat. Mrdák. Teď řekni, co se tě naučil. Řekni to, Hája. Ještě natoč výtvor. Ale dívej. To jsem vytvořil. Co to je? To je dinosaur. Ne, to je kurva. Cože? Kurva? Jo, to je kurva. Cože to je? Kurva. A ještě pořádně, jak jsem tě to učil. Kurva. Ty jsi to naučila ty s tačkou. Jo. To říká taťka. hoši. Kurva. Kam letíš? Nič. Jo, to je. Jaký houmor. To je nějaký hovnocuc. To jsem vyrobil To je já. činka. Činka, no, trošku Posiluj. lehká. Posiluj. Takhle. To je pro Barbie. No, to je pro tebe. Ňach. Ještě aj něco vyblendne, když už točíme. Ještě řekni nějaký výplod. A výšku řekni piča. Piča. To už taky říkal. Ještě říkal mrda. Kurva do píči. Kurva do piči. Musíš pořádně artikulovat. Ale dívej. Po každém verunce, jako. Kurva do píči. Už vás nikdy s ním nepustí ven, co? Kurva do píči. Kurva do piči. Nemusíš všechno opakovat, co říká. Ale dívej. Ne, počkej. Ne. Na výšku řekni, Hanča je blbá. To je blbá. To je blbá. Co to je? Řekni Andrea je blbá. Dělej. Řekni Andrea je blbá. Ne, to nevím. Ne, meteor, bro. Ty jsi debil, já si chci udělat páření koní, jo. Páření koní. Páření housenek. Hele, meteor. Počkej, tady mám jednu. Ať si koukáš fakt off. Takhle ukáž. Chuck off. Dělej, Čak. ukazuj. Tady chceš ukázat. Kde je ten hřebík? Řekněte mu, ať to ukáže. On to umí. Co umí? Ukaž to, vole. Matýsku. Vej, takhle. Jo, to je styl. Udělej chuck off. Matisek To styl. nepíšnou. Počkej, já si to napíchnu takhle a dám ti to hned, jo? Si mi někdo klade kolo. Tahle přijde. Ne! Námladej. Mám, nemáš telefon. Matýšku. A ty? Kurva do píči. Řekni kurva. Kurva. Kurva do píči. Kurva do piči. Už ti ne, to neříkáme. No, ty to umíš, jo. A ukaž Fakov. Dělej. Co? Tohle ukáž. A oboje. A ještě tohle. Počkej. Jo, takhle. Nebo tohle. Tohle ukáž. Jo, a vyprázdni jazyk. Už to umí taky. Hej. Kalba. Kalba! Pokane. Pojď to. Máte se rádi? Ne, jo, nesnáš. Máme se rádi. Nemáme se rádi. Hej, počkej. Máš, toč to. Hele, natočíme pohádku, točí. Tak počkej, tak pojď takhle.